Ani tento návrh nebyl přijat. Já poděkuji paní inženýrce Dlouhé. My jsme na konci bloku odboru finančního a můžeme se posunout dále. Já požádám k pultíku vedoucí odboru správy majetku a bytového fondu paní Frajbišovou, aby nás provedla body. Začínáme tedy bodem 16 a předávám slovo. Dobré odpoledne všem. Bodem 16 je schválení bezúplatného nabytí pozemků od České republiky Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových. Jedná se o pozemky pod komunikací, a to v ulici Pod Pivovarem a Kapitána Jaroše. Dotazy prosím. Pokud nejsou, hlasujme. Návrh byl přijat, můžeme dál. Dalším bodem je bezúplatné nabytí pozemku v Miřeticích. Jedná se o komunikaci v ulici Žižková a opět od Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových. Pokud dotazy nejsou, můžeme přistoupit k hlasování. Návrh byl přijat. Bodem 18 je bezúplatné nabytí pozemků. Tentokrát se týká o komunikaci v ulici Souběžný nad Tunýlkem a část chodníků v ulici Pražská, opět od České republiky Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových. Dotazy nevidím, takže hlasujme prosím. Návrh byl přijat. Bodem 19 je schválení koupě stavby lehkého opevnění v Mikulovicích u Vernéřova, a to České republiky Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových, a to za kupní cenu ve výši 67 200 korun. Pan zastupitel Kohout. Bych měl dotaz, proč potřebujeme takovýto zařízení jako město? Proč to kupujeme, jaké jsou důvody? My tam vůči sobě máme předkupní právo a město ho tedy využilo. Já bych tomu konkrétní důvod, prosím. Já bych tomu jenom máme. Mohu? Jo, pardon, omlouvám se. Já bych tomu jenom dodal, že město Klášterec spolupracuje se spolkem, který obnovuje tyhle ty bungry. Vytvořili jsme i naučnou stezku kolem nich v minulých letech a samozřejmě předpokládám, že se pověnují i tomuto bunkru. Je to jistě naše minulost a myslíme si, že bychom jim mohli tímto víc vstříc. Děkuju za odpověď. Pokud není žádný další dotaz, můžeme hlasovat. Návrh byl přijat, můžeme dále. Bodem 20 je schválení koupě části pozemku 799/1 v katastrálním území Klášterec nad Oří od pana Kadlece, a to za kupní cenu 100 korun za metr, 100 korun. Tímto bych chtěla panu Kadlecovi poděkovat, že vyšel vstříc městu. Pan zastupitel Koudelka. Ještě jednou dobrý den. Tady bych chtěl jenom upozornit, že v tom usnesení je chyba. Ta parcela není 799/1, ale 779/1. Máte pravdu, děkuju. A potom ještě se chci zeptat, když se to teda váže k tomu, že tam bude ta připravovaná rekonstrukce nádvoří, už všechny ostatní pozemky a budovy, které tam jsou kolem toho Weberova domu, jsou naše, jako města teda. Ostatní pozemky, teď nevím, které máte na mysli. Budova zůstává, Weberův dům je města, 206, 207 je taky města. Jo, takže jenom ten zelený dům je pořád pana Kadlece. Ano. Děkuji. A potom ještě ta stavba 215 není ve vlastnictví města. Jo, a ty nebudou dotčený tou rekonstrukcí? Ne. Jo.
Žádný další dotaz nevidím, tudíž můžeme přistoupit k hlasování bodu 20. Návrh byl přijat, můžeme dále. Bodem 21 je za prvý zrušení původního usnesení, kterým bylo přijata koupě, schválena koupě pozemku od společnosti ČES, akciové společnosti, kdy původní cena byla stanovena dle znaleckého posudku ve výši 11 800 korun. A nyní vám teda předkládáme návrh na koupi tohoto pozemku a to za kupní cenu ve výši 11 650 korun, kdy se aktualizoval znalecký posudek. Dotazy? Nevidím, takže můžeme hlasovat tento bod. Návrh byl přijat. Bodem 22 je schválení směny pozemků s Ústeckým krajem, a to v rámci stavby rekonstrukce ulice Boženy Němcové a ulice Husova. Bude to bez finančního vyrovnání. Pokud dotazy nejsou, můžeme rovnou přistoupit k hlasování. Návrh byl přijat. Bodem 23 je předložení opakované žádosti pana Borovika a doporučení neschválit záměr prodeje pozemku a v případě opakující se žádosti odmítnout projednat s odůvodněním, že totožná žádost byla již dříve zastupitelstvem projednána. Dotazy? Pokud nejsou, můžeme přistoupit k hlasování tohoto bodu. Návrh byl přijat. Bodem 24 je schválení prodeje části pozemku 397/234 v katastrálním území Mikulovice u Vernéřova manželům Wolfovým, a to za kupní cenu ve výši 750 korun za metr čtvereční. Dotazy nevidím, takže hlasujme prosím. Návrh byl přijat, můžeme dále. Bodem 25 je žádost společnosti Eurofarm Bohemia o odpuštění bydleného nájemného za rok 2025, kdy se smluvně zavázali případně dřívější ukončení nájemní smlouvy k úhradě neodbydleného nájemného. Na stůl jste dostali ještě potom jejich doplněnou žádost, že by případně hradili částku, kterou by vlastně vynakládalo město za služby, co se týká energií a elektrické energie. Daná záležitost byla projednána zároveň i ve finančním výboru a finanční výbor shodně jako rada města nedoporučuje žádosti vyhovět. Tudíž neschválení odpuštění úhrady nájemného. Dotazy prosím. Pokud nejsou, můžeme hlasovat tento bod. Návrh byl přijat, jsme na konci tohoto bloku a já poděkuji paní vedoucí Frajbišové. A můžeme pokračovat blokem dalším, což je odbor stavebního úřadu a územního plánování, a já pozvu pultíku vedoucí paní inženýrku Ocilkovou, aby nás provedla těmito následujícími body. Prvním z nich je tedy bod 26. Dobrý den, prvním bodem je návrh na pořízení územního plánu Klášterec nad Ohří. Je to návrh manželů Volákových, jedná se o pozemek u stávajícího rodinného domu. Tento pozemek se rozroste a plocha se změní na bydlení pro
výstavbu dalšího rodinného domu. Dotazy prosím. Pokud nejsou, můžeme hlasovat tento bod. Tak to jsme přeskočili jeden bod. Takže zpět bod 26. Ještě jednou komentář. Podle toho našeho programu je to skutečně schválení zařazení podnětu paní Hany Zmrhalové. Možná to tam máte jinak, úplně nevím. Prosím o na mikrofon. Červený. Děkuji. Jedná se o předložení podnětu na pořízení změny územního plánu paní Hany Zmrhalové. Jsou to plochy bývalého skladu civilní obrany. Došlo by ke změně z ploch výroby a skladování na plochy smíšené obytné. Jednalo by se případně o výstavbu bytových domů. Nebo bytového domu. Tak, teď už je to správně. Dotazy prosím. Pokud nejsou, můžeme tedy přistoupit k hlasování bodu 26. Paráda. Návrh byl přijat. Dalším bodem 27 je neschválení zařazení podnětu paní Václavy Adámkové, abychom Děkuju. Si sladili noty. Ano. Dalším bodem je předložení podnětu na pořízení změny územního plánu Klášterec nad Ohří, vlastníka pozemků, a to u komunikace, respektive silnice druhé třídy, /224. Jedná se o pozemky, které se nacházejí ve volné krajině, prochází tudy biokoridor a je tam plánovaný obchvat silnice první třídy. Proto to doporučení neschvaluje. Dotazy prosím. Pan zastupitel Koudelka. Dobrý den. Já teď možná maličko přeskočím ještě k tomu bodu 28, protože to spolu souvisí. Rozumím tomu, že tady v tom bodě 27 je víc musíte, důvodů. Já to mám úplně očíslení od 23 do 25, takže já vůbec nevím, o čem. Dobře, můžu. Pan zastupitel, takže podle men. Tak. Takže u paní Adámkové ano. Chápu, že je víc důvodů pro to, proč se to nemá schválit. Ale ano. Jedním z těch důvodů je, že tam je vlastně ten silniční obchvat. Ano. A když se podívám do toho obrázku, tak ten silniční obchvat je dost daleko. A v bodě 28, který bude následovat, což je... Manželé Volákovi, tak tam vlastně je napsáno, že akceptujeme stávající nevhodné připojení na silnici ano. kvůli tomu obchvatu. Ne, to je nevhodné připojení na silnici po stávající silnici. Počkejte. A jediné, co mě teda zaráží, že z toho obrázku u toho bodu pan Voláka, je, že vlastně to přímo souvisí s tím ochranným pásmem toho obchvatu, kdežto tady u té paní Adámkové je to, nevím, odhadem nějakých 50 nebo 100 metrů daleko. Tak jenom se chci zeptat, proč u jednoho vadí obchvat a u druhého, který s tím přímo souvisí, nevadí a máme to akceptovat? Tam nebylo řečeno, že vadí u paní Adámkové obchvat, ale je to jedna z věcí. U manželů Volákovi je to z toho důvodu, že tam je stávající rodinný dům, pouze bude ta plocha rozšířena. A pak je tam ještě další, můžu domluvit, pak je tam ještě další rozvoj bydlení a to je vlastně, říká se tomu pracovně, sady, kde vlastně bude řešeno celé to napojení i té obytné části těch sadů. To je sice pravda, ale ty dvě plochy BM podle toho obrázku spolu nesouvisí, mezi nimi je ještě nějaká bývalá silnice, pravděpodobně stará 13, a
vlastně, jak říkáte, je tam teda ta plocha sadu, kde se plánujou nějaký rodinný domy a ještě jsou tam plochy nějakých zahrad a pak je teprve další ta plocha BM. Ale spíš mi šlo o to, proč v jednom tom bodě akceptujeme ten obchvat, přestože to leží přímo na hranici toho obchvatu, a v druhém to neakceptujeme, neschvalujeme a je to vlastně mimo úplně. Chápu, že tam samozřejmě největší roli hraje to záplavové území, ale jenom se ptám na ten obchvat. Já myslím, že už bylo zodpovězeno, že těch důvodů je tam povícero přesně, jak jste to sám okomentoval. To je sice pravda, ale u jednoho obchvat vadí a u druhého, tam nebylo řečeno, že vadí. Opakuju znovu. Jak to tady je napsáno, akceptujeme. Je to úplně nezastavitelné území u paní Adámkové. Jedná se o pozemky ve volné krajině. Prochází tudy biokoridor. A je to u obchvatu. Pánovaného. Je to mimo obchvat. Mimo to ochranné pásmo toho obchvatu, kdy tady na to koukám. Pan Koudelka má úplně jiný názor. Děkuji. Takže další dotazy? Pokud nejsou, můžeme přistoupit k hlasování. A teď jenom upozorňuji, jsme u bodu 27, nikoli u diskutovaného 28. Takže bod 27. Návrh byl přijat a nyní se tedy posunem k avizovanému bodu 28, který jsme již prezentovali. Jedná se o předložení podnětu na pořízení změny územního plánu manželů Volákových. Jsou to pozemky u silnice nebo u komunikace silnice první třídy 1/13. Pozemky se nacházejí u stávajícího rodinného domu. Dojde pouze k rozšíření pro výstavbu jednoho rodinného domu. Dotazy? Pokud nejsou, můžeme hlasovat tento bod. Návrh byl přijat, můžeme dále. Dalším podnětem je změna územního plánu a to žadatelé firmy ZKL, Klášterec nad Ohří. Jedná se o pozemky, které jsou v současné době určeny jako plochy výroby a skladování. Žadatel by požadoval pozemky změnit na plochy občanského vybavení, a to z toho důvodu, že se plánuje výstavba obchodního centra, včetně dalších obchodů pro firmu Kaufland. Tak dotazy prosím, pan zastupitel Koudelka. Já se tady chci jenom zeptat, jestli máme nějakou informaci, kdy to časově tak nějak bude, protože tady vidím, že se bude dělat kruhák na 13. Už vlastně je hned teď za těma problémama dopravníma, tak jenom jestli máme představu, v jakém roce se to bude budovat. Představu mít nemůžeme, protože teprve nyní zařazujeme podnět. Ten se bude projednávat a pak teprve schvalovat. Samozřejmě, pokud to půjde hladce, nevím, jak dlouho se může projednávat, možná jeden rok, to jsme někdy v roce 25 na konci, pak asi pravděpodobně teda dojde k prodeji, protože firma zřejmě nebude kupovat bez změny územního plánu, to je asi pochopitelné. Jak tohle dlouho bude trvat, úplně nevím, a pak následně asi k projektování a výstavbě. Takže můžeme se dohadovat 3, 4, nevím. Děkuji. Paní zastupitelka Mazánková. Nemám dotaz, ale spíš jenom taková myšlenka, že to významně, pokud by se to realizovalo, ano, jsme teprve ve schválení podnětu změny územního plánu,
budou se k tomu všechny dotčené orgány státní správy vyjadřovat, ale že to jako výrazně zasáhne do toho, by zasáhlo do toho života města. To, co říkal kolega Koudelka, samozřejmě jednak dopravní situace a parkování a já nevím, co všechno, takže jsme vlastně ve velmi koncentrované části toho města. Ale chápu změnu funkčního využití území. No. Součástí toho projednávání bylo samozřejmě i to napojení na tu Třináctku, proto se tam navrhl ten kruhový objezd. Ale bude to předmětem projednávání. Rozumím tomu, rozumím, že teprve všechny orgány se k tomu budou vyjadřovat a případně budou klást nějaké podmínky, ano, za kterých by k té změně došlo a potom budeme teprve schvalovat. Děkuju. Jenom doplnění, ten kruhový objezd byl i trochu náš podnět, aby se sklidnila ta doprava, protože původně tam nebyl a my jsme s tím nesouhlasili, protože si nedokážu představit, jak v takto frekventovaném místě by vyjížděly auta z takovýchto obchodů. Takže tam je. Pokud nikdo žádný další dotaz nemá, můžeme přistoupit k hlasování. Návrh byl přijat, můžeme dále. Posledním bodem je předložení podnětu na pořízení změny územního plánu Klášterec nad Ohří, a to pana Kalčíka. Jedná se o pozemek v ulici Vítězná. Změna by spočívala z ploch smíšené nezastavěného území na plochy smíšené obytné. Dotazy? Pokud nejsou, můžeme hlasovat tento bod. Návrh byl přijat, jsme na konci tohoto bloku, já děkuji paní inženýrce Vocilkové a my se blížíme k závěru dnešního jednání a máme na programu bod 31, diskuse. Paní zastupitelka Dimunová. Ještě jednou dobré odpoledne. Já mám v podstatě jeden příspěvek do diskuze, pravděpodobně asi se k němu možná diskutovat bude, a jeden takový podnět, který trošku tady vznikl v situaci v návaznosti na příspěvek pana starosty, když hovořil o tom, že nemocnice Kadaň, která v podstatě zakoupila bývalou společnost ARC Med, dodnes nemá vyřešené pronájmy v lázních Evženie, ale to až v druhé části. Ta první část se týká vlastně místního parku, historicky rostlinářsky vším, bych řekla, jako skvost tohoto města s tím, jak ubývají tradiční věci, jako končí porcánka a tak dále, tak ta úloha toho parku začíná jako hodně, hodně růst nahoru. Je to opravdu krásné místo, velmi navštěvované. Ptám se, kdo se o Klášterecký park odborně stará, zda máme nějakého dendrologa, který by nějakým způsobem byl schopen navázat na práci předků a nějak ten park jako držet určitém vývoji. A pak druhá věc je, už začínají chátrat ty provazové úchyty na těch dřevěných deskách na stromech, leckde už to visí jenom na části toho provazového úchytu, takže jestli bude město nějakým způsobem určitě tuto věc dávat do pořádku. A pak mám takovou věc, jako, že bych jako viděla ráda na nově vysazených stromech, aby se ty tabulky objevily taky. V nějaké fázi, když ten strom už je trošičku víc narostlý, tak aby se vědělo, co to je. Takže to je z mé strany toto. A pak druhou věc až za chvíli. Dobře, takže já požádám asi paní vedoucí odboru místního hospodářství životního prostředí, aby nám na tyto dotazy zodpověděla. Dobrý večer.
Na začátek řeknu, že o zámecký park se stará v údržbě Klášterecká kyselka. Z dendrologického hlediska, když potřebujeme strom posoudit, tak vždycky oslovíme dendrology samostatně. U komplikovanějších zásahů pak objednáváme speciální dendrologické ošetření taky u odborníků, kteří mají certifikát na ošetření stromů. A ještě k těm cedulkám, to určitě děláme pravidelně obnovu těch informačních cedulek u jednotlivých okruhů, takže to můžeme připravit na jaro, protože teď na zimu to asi úplně nemá smysl, takže bychom to připravili, zrevidovali a znovu osadili. Teď nevím, jestli ještě něco konkrétního jste chtěla. Jenom jestli existuje nějaký takový plán, jak dál s tím parkem, jako co se týká třeba výsadby dalších stromů, případně nějaké úpravy, dendrologický průzkum. Snažíme se průběžně doplňovat stromy, protože nám zároveň jako docela jich dost odchází a všechno konzultujeme s památkáři, konkrétně s paní, teď nevím jméno, která právě má dendrologii z hlediska těch památkářů na starosti. No, takže sami za sebe o tom nemůžeme rozhodovat, protože se jedná o památkovou zónu, takže máme návrh, ten předložíme a čekáme na vyjádření a na schválení. Tak jo, děkuji. Prosím. Tak požádám o to druhé. Nebo? Jo. Ale řekla jste, že máte dva dotazy. Jestli to bude k parku, já bych dala přednost kolegyni. Aha, tak dobře, tak v tom případě ještě možná mohla počkat ještě paní vedoucí, tak paní zastupitelka Mazánková. Děkuji za slovo, děkuji i kolegyně Dimonové. Já bych možná navázala na paní vedoucí. Kdysi se dělal dendrologický průzkum, když jsme chtěli rehabilitovat park jako celý. Možná, to nepotřebuji odpovědět, paní vedoucí, možná, že bychom navázali třeba na tento průzkum a jestli by nestálo třeba za to v nějaké platné době udělat nějaký upgrade toho dendrologického průzkumu. A to je možná to, o čem kolegyně Dimunová hovořila, ale to je spíš takový jako námět jenom i nejen jako pro nás, pro zastupitele, ale třeba i pro širší veřejnost a i nějaké peníze se na to dají získat, takže děkuju. Dendrologický průzkum zámeckého parku máme v plánu na příští rok. Zažádali jsme si o peníze do rozpočtu na příští rok. To ani nejsme, paní vedoucí, domluvení, to je propojení. Jenom jsem chtěla říct, že s tím také počítáme a víme, že ty údaje už jsou dost starý, takže snažíme se aktualizovat. Jsme naprosto ve shodě. Já moc děkuju za aktivitu i za vaše vyjádření. Děkuju. Tak, já si dovolím poděkovat také a obrátím se na paní vedoucí, pokud by nevadilo, že bych ji někdy navštívila a některými materiály se probrala, jestli by to nevadilo, co se týče Kláštereckého parku. Nevadí to. Nevadí, dobře, aby chudák neběhala pořád. Ta druhá věc, ta se týká lázní Evženie a já jsem tady velice bedlivě poslouchala pana starostu, když hovořil o tom, jednak myslím, že to bylo i spojené s rezignací na člena dozorčí rady nemocnice Kadaň, že tam je jakási nejistota v oblasti pronájmu nově společností nemocnicí Kadaň v oblasti tedy v lázních objektů lázní Evženie. V červnu, kolegové, já jsem to tady s nimi diskutovala, pravděpodobně to bylo v červnu, se tady řešil prodej té společnosti ARC Med a koupí nemocnicí Kadaň. A já jsem se dotazovala pana Marvana na to, jak bude naloženo s pronájemními smlouvami. A odpověď od člena představenstva Lázní Evženie zněla tak, že v podstatě plynule přejdou subjekt. Takže se ptám, jak je možné, že jste o tom tenkrát nevěděl, že to bude záležitost problematická. Ta problematika ale je trošku někde jinde. Možná mě doplní kolega Hybner,
Ona, společnost ARC Med, skutečně byla koupena, mluvil tady, myslím, o tom i pan bývalý jednatel Hosner. Nicméně před tou fúzí jsme nebyli osloveni ve smyslu, že zda souhlasíme jako lázně Evženie, ale jakože nám to bylo oznámeno a my jsme v tu chvíli, v tom srpnu, jaksi nemohli souhlasit se společností, s podnájemem společnosti Lerpe, kde jsou ti samí lidé, kteří prodali ARC Med, což je podivné. Já jsem o tom mluvil na začátku, možná jsem neřekl tu společnost. 18. nebo 19. byla tato společnost založena a hned následující den pan jednatel Hosner zaslal, jak si dám, oznámení, že pronajímá, nebo podnajímá jako nemocnice této společnosti naší část, protože samozřejmě ARC Med je i v Kadani. Nicméně v tu chvíli ještě fúze neproběhla, a takže my jsme nemohli ani souhlasit, protože nemocnici Kadaň jsme v tu chvíli neměli vztah, měli jsme vztah pouze ke společnosti ARC Med. Takže souhlas pan předseda představenstva Gaube zaslal, že nesouhlasíme právě z těchto důvodů a od té doby se nic nestalo. A na té dozorčí radě se podivovali členové vedení města Kadaně a dozorčí rady nad tím, že tak to bylo postupováno. Děkuji. Ta společnost tam dále samozřejmě je bez souhlasu společnosti Lázně Evženie. My to budeme muset dořešit a jak jsem avizoval, navštíví mě nový jednatel, pan Krušina, v příštím týdnu. Takže předpokládám, že výstup z toho jednání si dozvíme v prosinci na zastupitelstvu. Musí se ještě mezi tím zase sejít představenstvo Lázní Evženie, musí přijít nějaký samozřejmě zájem o souhlas, o podnájem a pravděpodobně bude udělen. Nedokážu si to představit úplně jinak, ale tak to nezáleží na mě, ale na představenstvu. Jasně, chápu. Děkuji. Ale určitě vás o tom mohu informovat, tak jak informuji v informacích vedení města, jaké schůzky proběhly, takže samozřejmě. A pan kolega Hybner. A takže pan Marman vás, jak se slyšeli, nemohl informovat, proto o tom nevěděl. Ono to pro nás bylo taky blesk čistého nebe. Prostě někdo může koupit společnost, tak nemocnice Kadaň, bez, jak se nakonec ukázalo, bez vědomí rady města a zastupitelstva města, to znamená prostřednictvím jednatele bývalého koupila společnost ARC Med a fúzovala, takže v podstatě my jsme furt měli vztah jenom k ARC Medu. Po dobu toho technická četa nemocnice Kadaň přišla s tím, že v podstatě ze společností ARC Med po tu dobu, jak užívala, nebyla moc spokojená, bylo tam x stránek závad, který máme odstranit, takže se konala schůzka s panem Hostnerem, s představenstvem Lázní Evženie, aby jsme se domlouvali na tom, který investice by měly jít za náma, který by měly jít za nima, jakoby nástupnickou organizací jakoby společnosti ARC Med. O to větší překvapení bylo, že ze dne na den, jak to bylo možné, tak společnost nemocnice Kadaň potom v podstatě pronajala novému subjektu, teď já nevím, jestli LARPE nebo LARPE SRO, kde je společnost velice nová, nebyla ani týden stará, v podstatě s minimálním základním měním, kde jednatelé jsou totožní jako ARC Med, jim to až na jeden provoz pronajala zpět. K tomu, aby mohla něco pronajmout, musí mít souhlas vlastníka, to znamená Lázně Evženie. Souhlas přišel jedna věta, nebyl to v podstatě souhlas, že nám to jenom oznámili. Jak říkal pan starosta, prostřednictvím předsedy pana Gaubeho, my jsme nesouhlasili a teď čekáme na pondělí, kdy přijede nový jednatel s vedením Kadaně, co se s tím dá dělat, protože oni ten souhlas nemají, to znamená právní akt není úplně platný a dokonce toto může být, je to jeden z důvodů, v podstatě ukončení, okamžité ukončení smlouvy z nemocnicí Kadaň v závorce ARC Medem. Takže situace vážná, chceme vědět, jak nový jednatel toto bude řešit, jak to bude napravovat. Pravděpodobně třeba nebude souhlasit se společností LARPE SRO toho nájmu, ale toto se všechno zvíme až pondělí. Bylo asi hodně práce v nemocnici Kadaň s převzetím společnosti, takže se na nás dostalo až teď, v podstatě potom,
když jsme trošičku vyzvali, že by s náma mohli o této problematice mluvit. Budeme vás o tom samozřejmě co nejdříve informovat. Paní zastupitelka Mazánková. Já se omlouvám, já dám přednost panu radnímu Marvanovi. Dobře, takže pan radní Marvan. Kolegové všechno řekli, ale já si dovolím takový malý exkurs do minulosti. Já si pamatuju, že předtím, než jsme uzavřeli akcionářskou dohodu s Prizincovými léčebnými lázněmi, tak jsme tady měli dvě nabídky na nějakou spolupráci a jedna z nich byl ARC Med a někteří opoziční zastupitelé docela dost orodovali za to, aby jsme dali ARC Medu šanci a teď se vlastně tímto jako ukazuje. Já nechci samozřejmě nikterak ty věci tam rozkrývat, ale když něco kejhá jako husa a tváří se jako husa, tak je to husa. A v podstatě styl, jakým ARC Meta, ty lidi okolo toho dělají biznis, tak by pro město, teď se to ukazuje, kdybychom tenkrát šli tou cestou, tak by byl velice nevýhodný, alespoň za mě, to je můj názor. Takže já si myslím, že zpětně doufám, že i opoziční zastupitelé si uvědomí, jak dobrý krok jsme tenkrát s Prezincovými léčebnými lázněmi udělali a myslím si, že teďka se to tak trošku ukazuje. Paní zastupitelka Dimonová. Já si myslím, že my si velmi dobře uvědomuje závažnost všech kroků, které město koná. A byla bych ráda, kdybychom byli bráni jako rovnocenní partneři, jako rovnocenní zastupitelé. Máme právo na to mít jiný názor a mít obavy. To je jednoduchá záležitost. A já jsem dokonce přehodnotila po té, co pan Hübner velice, velice podrobně vysvětlil problematiku toho, co se dělo v podstatě za poslední období, protože my o tom nevíme. Já ti, Petře, za to moc krát děkuju. A tím pádem já jsem se rozhodla se tady panu Marmanovi omluvit za to, že jsem řekla, že nás informoval nebo řekl větu, nebo tu větu řekl opravdu tak, jak by řekla stejně, to teď budu formulovat, že ten pronájem těch prostor a že to je dost prostoru, který se pronajímají, přejede plynule na nový subjekt na nemocnici Kadaň. Omluva. Paní zastupitelka Mazánková. Já navážu na kolegyni Dimunovou. Poznámka pana radního Marvana, myslím, že byla nadbytečná. Já děkuji i panu starostovi, i panu Hübnerovi za vysvětlení. Já vůbec tady nechci zpochybňovat činnost ARC Med, já spíš zpochybňuji jednání nemocnice. Jestli to z toho nevyplynulo, tak nad tím se podivujeme. Takže a tu propojenost samozřejmě. A stále je to náš majetek, ať ze 49%, takže děkuji za informovanost a budeme očekávat teda další kroky. Pan Marvan. Jo, to samozřejmě zpochybňujte. Já jsem jako přesně, každý máme nějaký jiný názor, já jsem vyřknul svůj názor vůči tomu, jak ARC Med dělá biznis. A ačkoliv inženýr Hübner to výborně vysvětlil, tak já bych to ještě přeložil pro občany. Pokud někdo podniká, následně prodá svoji společnost a následně založí novou, aby se zpátky do toho prostoru dostal, tak to prostě smrdí za mě. Není to dobře, takhle se biznis nedělá. Pan Kohout, ne. Tak nikoho dalšího momentálně nevidím, ale vidím pana Dimuna, tak prosím k mikrofonu. Dobrý večer, dámy a pánové. Jestli mě slyšíte. Já jsem asi na začátku roku, asi to bylo v únoru, požádal, jestli byste se trošku věnovali Ciboušovsky a opravili ty nejhorší místa, jak chodníky, tak cesty. Samozřejmě je listopad a nic se nestalo. Snad asi vlaštovka, že dneska už je zastupitelstvo a bude konec roku, tak proti Astorii na té Ciboušovské, tak jsem viděl složený nějaký tvárnice, tak asi ta nejhorší část, kterou jsem taky myslel, naproti, že se asi opraví, tak zaplať pán Bůh. A jestli byste mohli, nevím, tam, když se odbočuje
z Cibulšovský do Komenské ulice, tak na té křižovatce je už vlastně celý rok díra jako hrom. A do dneška není opravená, ale koukal jsem, že asi těch děr je víc, protože jsem se koukal na autobusovém nádraží, co je cukrárna, tak tam jsou dvě velké díry, teď se tam jezdí, to mi je jasný, ale zdá se mi, že se tady neopravují komunikace. Jestli plánujete ke konci roku, až bude zima, nevím. Takže to je moje připomínka. Druhá věc se týká, jestli bys vás mohl požádat, vyváží se teď jednou týdně bioodpad a je listopad, padá hodně s listí, jestli byste to měli ponechat aspoň tom listopadu, do konce listopadu, ty kontejnery na bioodpad do konce měsíce, jestli by bylo možné. To je moje další připomínka. Pak bych se chtěl zeptat, protože navštěvuji taky restauraci Stadion a mluví se tam o tom, že by se mělo rekonstruovat. Tak se chci zeptat, kdy se s tím předpokládá a říkají, že by se to mělo celý zbourat. Tak nevím, jestli to má být rekonstrukce nebo skutečně zbourat, to je velký zásah. A poslední, co jsem se chtěl tak nějak spíš nekritizovat, říct svůj názor, jestli můžu, co jste tady dneska předvedli, taky, že se dělá právě proti tržnice, to obchodní centrum, co je naproti tržnici, tak skutečně je to betonový. Mně se to vůbec nelíbí. Pan Dokoupil se mi na začátku roku ptal, jak se mi to bude líbit. Takže pane Dokoupili, vůbec se mi to nelíbí. Někdy si myslím, že by stačilo míň betonu, víc tam zeleně a že by se i ušetřilo. Doufám, pane Dokoupile, že zase nebude zvýšení nákladů tam, že se objeví něco. Ale jinak je to potom hezký místo pro bezdomovce, protože tam jsou schody, za sebou mají potraviny, takže v létě tam bude dobrý posezení. Děkuji za pozornost. Tak těch dotazů bylo víc. Já nejprve požádám paní inženýrku Dragomirovou, aby nám řekla k dírám a listí. A než dojde k pultíku, tak jenom k Cibulšovské. Rozhodně tam teď nic dělat nebudeme, protože se na nás chystá společnost ČES, chystá tam dávat hlavní kabel, rozkopat, takže určitě nebudeme do toho investovat. Ale co se týká oprav, k tomu teď bude mluvit paní inženýrka Dragomirová. Dobrý večer. Drobné opravy komunikací skončily, takže asi jsme tu díru na křižovatce Cibulšovské a Komenského přehlídli. Takže já si ji zapíšu, aby jsme aspoň nějak částečně opravili teď před zimou z toho nejhoršího a určitě se tam vrátíme na jaře. A o chodníkách nevím, jak jsou v plánu v ulici v Cibulšovské, takže to prověřím. Teď se tam asi nic neplánovalo, hlavně z důvodu stavby. A stejně tak je to u autobusového nádraží, kde prostě v rámci všech těch dopravních situací jsme to neřešili a je problém, že se to tam propadá teda opravdu každoročně, je tam problém s tím vodovodem. Přímo konkrétně v té křižovatce, kdy jsme několikrát opakovaně roky po sobě to tam zkoušeli opravit a znovu se to propadá, je tam prostě něco špatně s podložím. Listí? Listí, tak s firmou Marius Pedersen máme uzavřenou smlouvu na svoz bioodpadu do konce října, kdy svozy probíhaly dvakrát týdně a když začne období zimní údržby, tak standardně v minulých letech se bioodpad nevyvážel. Už loni a i letos jsme vyhodnotili, že i v listopadu je dobré bioodpad odvážet, takže kontejnery zůstávají celoročně, ale svozy probíhají pouze jednou za 14 dní. Takže listopad až březen máme teď na objednávku a od dubna už zase to bude klasicky dvakrát týdně. Uvidíme, jak se to bude chovat, můžeme připravit případně návrh dodatku, kde bychom to období svozu bioodpadu mohli prodloužit i
do konce listopadu. Samozřejmě musíme si nechat vyčíslit náklady. A pak záleží na tom, jak vedení města smlouvu prostě schválí. Tak, toliko asi bioodpadu. Já myslím, že asi všechno. Děkuji paní inženýrce Dragomirové. Jenom k autobusovému nádraží, ale já už jsem to tady říkal na začátku, bude znovu rozkopáno díky vodovodu a tak dále, buď v roce 2026 nebo v roce 2027, tak určitě teď pouze, jak říká pan Dimon, budeme monitorovat a jenom výtluky, díry opravovat. A kolega Hybner, aby nám mohl říct k investicím, a to je ten stadion. Takže zazněly dva dotazy, jeden stadion, jeden jednota, to bylo spíš konstatování. Stadion, pracovní název tribuna, správný název zázemí pro sportovce a tribuna. Už se tady o tom mluvilo, už byly vidět obrázky, byla studie, momentálně se dokončuje projekt. To znamená, budeme připravení po té papírové stránce, ale musíme se taky připravit po stránce finanční, protože se jedná o budovu, která má sloužit jak zázemí pro sportovce, to znamená pro fotbalisty, šatny, pro atlety, pro volejbalisty. Je tam restaurace, o kterou nepřijdou ty milovníci toho moku, který tam chodí teď, ale bude to restaurace, která by měla být ve druhém patře, to znamená koukali by na sport a už by jim nevadil toliko ten plot, protože tam to bude stejně předsunutý podle té studie, ale že by to bylo na spadnutí a Ivana nemohl si jít na pivo ještě teďkon nějakou dobu, to určitě ne. Jinak samozřejmě dojde ke kompletnímu zbourání, protože stávající stav prostě by tu novou budovu neunesl, je to o tom, že se musí změnit kanalizace a podobně. Ale to nejdůležitější je, že se bude jednat o objemově o velkou částku, ta částka není přesná, tak mi neberte za slovo, řekněme částku 120 milionů a samozřejmě v době, kdy ty města už nejsou na tom úplně ekonomicky tak ve formě, aby takovouhle stavbu zvládli sami, tak se budeme snažit to financování rozložit. Momentálně, jestli se nemýlím, tak 4.11. vyšel první dotační titul, kde by mohlo být nějaká část financování s prostřednictvím Národní sportovní agentury. A druhý, který se chceme pokusit, jestli to bude možný, ale ten ještě vypsaný není, ale měl by každou chvíli být, protože je to kreslený opět jako pasivní dům, tak aby jsme mohli získat z OPŽP. A samozřejmě potom záleží, kolik finančních prostředků získáme a kolik budeme ochotní jako zastupitelé do toho vložit z vlastního. Ale samozřejmě ten projekt je, bych řekl, pro ten areál klíčový, protože jsou tam kvalitní sportoviště, momentálně rostou nám základny jak u atletů, tak u fotbalistů a je potřeba, aby v podstatě to zázemí bylo doděláno. Ale to hlavní asi si se ptal, pokud potom to bude probíhat, tak to bude probíhat ta stavba podle mě rok a půl až dva roky a po tu dobu ta restaurace k dispozici nepůjde a měla by ta budova jít celá dolů. Ale zrovna tak teď si myslím, že to reálné je, jsme na to připravení a myslím si, že finanční prostředky získáme a chtěli bychom tuto stavbu realizovat, ale může se ukázat, že dotační tituly nevýjdou a finančně je to taková zátěž pro město, že nemůžu mluvit za všechny, si myslím, že v tuto dobu by se do takového objektu nešlo. Takže obě dvě varianty jsou možné, já bych upřednostňoval, aby tribuna vznikla, ale chápu, že někdo by radši to nechal tak, jak to je. Tak to byla první odpověď, doufám, že vyčerpávající. A druhá jednota, já bych řekl, nechvalme dne, nebo v tomhle případě neháňme dne před večerem, nechme to zazelenat a já myslím, že se budeme divit, kolik tam té zeleně je. A já myslím, že AOPK na to hodně dohlížela, aby tam bylo hodně, aby tam bylo co nejvíce té zelené a modré infrastruktury, aby jsme se dostali k dotačním titulům. Takže já bych na jaře si ještě tě poslech jednou, jestli to už není lepší. Děkuju. Děkuji, jenom AOPK, Agentura pro ochranu přírody a krajiny. Paní zastupitelka Mazánko. Já bych požádala prostřednictvím pana starosty, pana Hybnera, obrátil se na mě občan, pan Tománek, ohledně parkování karavanů a firmních aut, jestli bych mohla předat podnět, nechci to tady teďka diskutovat, ale prostě jak špatně parkují lidé, prostě tak jestli bych mohla toto požádat.
A obrátil se pan Tománek na mě a na kolegu Suka, takže jsem přislíbila, že předám ten podnět. A na nadcházejícím zastupitelstvu budeme schvalovat pravděpodobně rozpočet města. Dovolila bych si požádat, pan kolega Dokoupil už se směje, asi ví, o co budu žádat, jestli bychom mohli dostat přehled předpokládaných investičních akcí na příští rok. Už to nenazývám investiční plán, ale přehled. Už jsem se posunula dál, tak ono to souvisí s těma financema. Teďka jsme tady za poslední dobu mluvili o některých investičních akcích, tak jestli bychom mohli s předstihem dostat nějaký podkladový materiál, co chystáme na příští rok. Děkuju. No jich tam moc nebude, asi 4. Takže možná vám je, možná stihneme vyjmenovat, to je ulice tak, Zátiší tak a její rekonstrukce. V tom případě asi zrušíme odbor teda, no. To tak vidím. Tak, abyste nemuseli čekat tak nedočkavě v této první, než dojde k únorovému zapojení přebytku, jsou 4, je to komunikace v Zátiší, rekonstrukce něco podobně jako 17. listopadu, a dáno nově, potom je to rekonstrukce nebo v podstatě regenerace toho prostoru vedle Umělky na parkové úpravy, potom je to hřiště v základní škole Petlerská, multifunkční, a teď jsem frajer, že si vzpomínám na všechny 4 a 1, jo, a je to fotovoltaika na zimním stadioně. A projekčně jsou tam 3 věci, a to je projektová dokumentace první fáze 17. listopadu, to znamená ulice Komenského, rekonstrukce dalšího mostu, která je na řadě podle té zátěže, jak je na tom nejhůř, a ta třetí projektovka, která je tam v této fázi, je rozhledna. Děkuji, jestli mohu ještě pokračovat. Určitě. I přesto poprosím, jestli bychom to mohli dostat v písemné podobě. A mě jde i třeba o věci týkající se škol, zámku. Jsou to třeba drobnosti, ale myslím si, že významně také mohou zasáhnout do rozpočtu města, tak prostě jestli bychom tento přehled mohli dostat. A děkuji za odpověď. Ano, určitě. Nikoho dalšího? Pan Dimon ještě. Děkuji panu Hübnerovi za vyčerpající odpověď, ale abych si uvasnil, to znamená, když se seženou peníze, tak se zbourá celá budova. To znamená, hlavně mi jde potom ne o restauraci, ale zázemí pro sportovce, takže je potom připravený náhradní řešení třeba buňkou a podobně, tak si musíte počítat potom, protože ty by se vlastně neměli kde převlíkat a připravovat. Děkuji. Pan Hübner. Samozřejmě, určitě s tím musíme kalkulovat, protože by nás jinak atleti a fotbalisti asi v uvozovkách sežrali. Ono už teď konce zlobí, že mají málo místa. Jedna varianta je tam naflákat buňky jako buňkoviště a druhá si myslím, že je trošičku schůdnější, trošičku více kooperovat se zimním stadionem, kde je 17 čaten, tak o možnosti částečného jejich využití, zefektivnění toho využití, aby jsme jich nepotřebovali tolik. Ale určitě momentálně je tam 6 čaten, tak nějakých 3 pro atlety a 3 pro fotbalisty budeme muset někde vyšetřit. Tak, děkuji. A teď už opravdu nikoho nevidím, takže bod diskuze můžeme ukončit a posledním bodem dnešního jednání jsou interpelace. Pokud někdo, pan Šmejc. Dobrý den. Já prostřednictvím vás, pane starosto, bych interpeloval rád pana radního Marvana. Dne 25.4.2024 na 11. zasedání zastupitelstva města se vznesl dotaz. Pan Šmejc požádal magistr Marvana o harmonogram projektu rekonstrukce lázní. Odpověď pana Marvana zašlu. Vzhledem k tomu, že toto bylo již nějak před nějaký 7 měsíci, tak pan Marván se dopustil porušení jednacího řádu našeho zastupitelstva, kde článek 5, odstavec 22, kde se píše,
Na dotazy a připomínky vznesené na zasedání zastupitelstva odpovídá dotazovaný bezodkladně, připomínky, jejichž obsah vyžadují vyšetření nebo provedení opatření, zodpoví dotazovaný člen zastupitelstva písemně do 30 dnů. Myslím, že 30 dnů odběhlo tak 8krát, možná 20krát a odpověď jsem nedostal. Takže já vás prostřednictvím pana starosty žádám, abyste pane Marvan byl tak laskav a poslal mě harmonogram projektu Lázní, co se projektuje, jak jsme daleko, kdy plánujete výstavbu, jak jsme na tom s penězma. Mockrát vám děkuji. Pan zastupitel Kohout. Děkuji za slovo. Já bych měl jako zastupitel, který je zastupitelem města, které vlastní 49% podílu v soukromé společnosti Lázně v Ženě, chtěl interpelovat také pana Marvana, možná v podobném duchu jako tady kolega, protože ačkoliv jsme nebyli domluveni, tak by mě ale zajímalo, jak jsme se stavebním povolením na výstavbu hotelu v Lázeňském parku, co chybí a jaké jsou negativní stanoviska dotčených orgánů nebo nesouhlasy těchto orgánů. A také mě zajímá, jak se uvažuje financování stavby z pohledu a zdroje města. Děkuji. Děkuji, pan Marvan. Já si dovolím panu Šmejcovi odpovědět tady, já mu to tam budu totiž psát. Minule, myslím, já nevím, kdy to bylo, někdy v září, možná ještě předtím, jste tady na mě vyjel, že jsem vám to neposlal, já jsem řekl, jo, jasně, OK. Vyjel jste na mě s proměnutím jak na malýho kluka, což se mi nelíbilo, protože taky věci se dají říct slušně. Tak jsme se tady povídali zákulisí, já jsem vám říkal, proč mi nezavoláte, jako když vám to chybí, a jste řekl, to je taky divadlo pro voliče, já jsem řekl, tak jestli je to divadlo, tak tím jsme spolu skončili. Takže tímto, jestli si myslíte, že jsem porušil nějaký jednací řád, klidně, já ho jako porušit asi ho můžu, tak mě odvolejte, jestli máte nějaký problém. Já vám říkám na rovinu, že tady na vás kašlu. Tečka. Technická paní Mazánková. Já bych požádala, pane starosto, abychom se zdrželi těchto osobních ataků. Pan zastupitel Šmejc podal interpelaci. Já myslím, že se s ní vypořádáme. Děkuju moc. Já jsem ji vzal na vědomí, paní Mazánková. Pan Marvan. Ještě jednou. Ten harmonogram jsem tady říkal minule, když jsem měl zprávu o lázních. Chápu, že potřebujete správné termíny. Já jsem vám říkal, že to není možný, protože ten projekt je tak složitý a tak se posouvají všechny ty věci, že je těžko říct, že to bude v červnu roku 2026. To snad pochopíte. Není to jednoduchý to uřídit, není jednoduchý termíny dodržet, když na to nemáte vliv, jenom vy. Mají na to vliv i nějaké dotčené organizace. Ale znovu říkám, pokud byste, pane Šmejci, přišel jako rozumný člověk, nedělal z toho divadlo, co jste mi tady potvrdil, tak já bych vám s radostí odpověděl, s radostí bych se s váma klidně sešel, s radostí máte moje číslo a zavolejte mi, jenže vy jste se rozhodli, že z toho zkrátka uděláte takové to ano divadlo. A proto já na tohle přistupovat nebudu. Tak, ještě někdo nějakou interpelaci? Pokud tomu tak není, děkuji vám za dnešní představení a těším se příště. Naschledanou.